vítáme vás při dalším díle Kytarové zbrojnice, dneska ze studia Sona. Tady Maťo Mišík a mým dnešním hostem je Petr Hynig. Vítej. Čau Maťo, čau kytaroví nadšenci. No přátelé, Petra možná znáte z různých kapel, teďka vlastně je Kamil Střihavka, že jo? Kamil Střihavka už dlouho, asi 10 let. V poslední době. A tvoje solový... Moje solový intrio, Petr Hynig intrio se to jmenuje. Jo, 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 dříve Jibo, to je to. Je to tak, no. Nicméně, tady vidím samý kytarový věcičky a je to o kytarách, tak pojďme nalákat diváky na dnešní show. No tak vlastně uvidíte všecko, co prostě prakticky používám, živě. Prostě to, co opravdu, čím tvořím zvuk, od kytar přes pedalboardy až po aparáty. Mám tady tři takové sestavy. Takže si myslím, máte na co těšit. Petře, vítej. Jsem rád, že jsi přijal pozvání. No já jsem poctěn, musím říct. Jo, já jsem na to už myslel dlouho, tak to je vždycky tak, ten seznam těch kytaristů. Teď si říkám, koho teďka. To je mi jasný. Jsme ve studiu Sono, za což teda ještě jednou moc děkujem, protože to je jako fakt luxus. Takže jsme zmínili, že vlastně teďka nejvíc hraješ, v podstatě jediný tvoje angažmá je s Kamilem Střihavkou, The Leaders. Je to tak, no. Já vzhledem k tomu, že nejsem úplně profesionál ve smyslu, že by jsem se muzikou živil, tak mi to bohatě stačí. A vlastně realizuju se, pokud chci, s nějaký svý nápady a skladby a tohle, které realizuju v tom triu. Ještě jsem se chtěl zeptat, jestli teda to chceš říct, co vlastně jako je tvoje civilní zaměstnání, nebo čím se živíš? Jestli to není nějaká? Tak tajný to není. Starám se tady o to, aby všichni měli elektrickou energii. To znamená, dělám dispečera český přenosový soustavy, což je firma ČEPS. Já jsem třeba žil v tom, že jsi jako profík, že jako se živíš vlastně muzikou, tak mě to vlastně jakoby překvapilo. No, jako na uživení to moc není. Musel bych hrát ve více kapelách, musel bych mít s těma kapelama kšefty, no, občas nějaký asi studia dobře placený. Nevím, jestli by mi to naplnilo můj životní standard, který mám takhle nastavený. Samozřejmě pro vás, kdo jste tady poprvé v kytarové zbrojnici, tak třeba dejte odběr toho YouTube kanálu. Tak, to musíte, to dá takovou práci a hodin, že aspoň to. Hele, a ještě třeba něco jako z historie, kde ty ses tak jako pohyboval předtím? Tak nejsem nejmladší, takže toho bylo poměrně dost. No ne, já jsem začal nějak poprvé taková kapela, známější bylo John Dovany. Já si pamatuju ještě. No, to bylo v roce 92, myslím. No a pak mezi tím jsem ještě dostal nabídku od Ládi Křížka do Craysonu, takže jsem hrál druhou kytaru vlastně s Jardou Bartoněm v Craysonu. V 95. jsem nastoupil k Vildovičokovi, jo, to bylo hodně zásadní, za Standu Jelínka jsem tam šel. Jo, jsem hrál v roku 2000, kdy jsem nastoupil do Precedence, tam tenkrát byl Petr Kolář, tam nebyla Bára. A v podstatě jsem tam hrál až do roku 2006, kdy Petr Kolář vlastně šel na solovou dráhu a udělali jsme spolu tu jeho první debut. No a pak tam byly zase nějaký takový různý důvody, proč tam nesetrvat. Tak jsem v roce 2007 jsem to nějak ukončil. Chvilku jsem byl doma. To jsem měl čas na to dělat to, co ty, vlastně jsem youtuber, jo, a dělal jsem kytarový lekce nějaký. Petr má YouTube kanál, takže určitě zaskočte. No já myslím, že možná víc kytaristů mě bude znát z toho YouTube, než jako z praktického života. A to byl čas na to, takže jsem to dělal, chvilku mi to bavilo, ale pak jsem dostal vlastně nabídku jít ke Kamilovi v roce 2009, myslím. No, jsem tam do dneška a to mě úplně vytěžuje. No dobře, hele, mám tady pro tebe pár dárečků, jako host kytarové zbrojnice, si zasloužíš být obdarován. Ještě jsem vůbec nic nepředvedl, už jsou tady dárky. To je o předvádění, prosím tě. Hele, tady máš tady úplný pytlíček, jo. Vydara. A v něm jsou různé nevydaří věci. Vydaru znám a měl jsem tady někde, už nemám. Já jsem jeden takový rozbočovač, ale už to teďka nepoužívám. Tak to je nošení dříví do lesa, přátelé. To ještě pochopíte. Typicky hardrocková. Ne, super. Díky moc. Lovdál. Tak
tohle je jasný. Ten kabel, ten se i dneska možná bude hodit. Těch není nikdy dost, super. Vydara kabel, dělá moc dobrý kabely, takže zkouším. I na míru umí udělat kabela. Tady je první tácek. Pozdrav od Furcha, děkujeme za partnerství. A ta sádka. Pan Janíček posílá pozdrav. Děkuju, vyzkouším. Jo, tady je balíček, dárek od dalšího partnera, jasná věc. A struny, výborně, a to jsou super struny, o tom se ještě povíme, díky moc. Takže dárek od jasné věci, ještě tam něco. To je dárek ode mě, to je naše nová deska s mojí kapelou Gingerhead, tak děkuju. Až budeš mít chuť na nějaký popík Big Beat, tak si to můžeš. Jo, stačím to do auta, moc, super. Ještě tam možná něco jedeš. Lee Hooker. Jo, pozdrav od kuku z Lee Hooker. Díky moc, nemám od nich nic jinak, ale tak máš nikdy. Hlavu kytary. Takže dárky máme za sebou, nebudeme to zdržovat a jdeme se podívat na první set, což budou kytary. Mm-hmm. Tak jdem na to. No, tak první kytara, krásná červená. První kytara, přátelé, ještě než začnu o kytaře, je to divný, ale má tady člověk trému. Tak to tady natáčeli velké hvězdy v Sonu. Kvůli mě nemáš. Tak trému. Abyste se nedivili. Tak vážně, tohle je kytara značky Suhr, kterou založil John Suhr, který dělal v custom shopu ve Fenderu. Aha. Jo, mě teda překvapuje, kolik ještě kytaristů tu značku vůbec nezná. Docela jako takhle na koncertech potkávám jako kytaristy, který přijde, co to máš, to vůbec nezná. Jsou to drahý nástroje, to je pravda, ale jsou to fakt super nástroje. Já takhle, jako tohle je pro mě absolutní top a už nic jiného dál asi hledat nebudu. O té značce jsem věděl už dlouho, ale bylo to pro mě absolutně finančně nedostupný a ani to tady nikde, no dneska už myslím, kytary nějaký modely prodávají, ale nebylo to dřív ani na Tomanu nikde, ale tak myslím, že jí mám asi 5 let. Že novou si koupil jsem jí na blind, v podstatě jsem jí neskoušel, jenom jsem projížděl YouTube a tohle a říkal jsem si, sakra, tak to musí hrát, že jo. No, přišla a nejenom, že hraje, ale jde mi do ruky úplně nejvíc prostě ze všech kytar, který jsem kdy měl, takže prostě jako fakt štěstí. A mám vyřešeno. Celá je z mahagonu. Je to nějaký, co má nějaký pomenování, nějaký model? Jo, je to Suhr Modern Satin Pro. Okay. Jo. To satin je pro, díky té povrchové úpravě, která je vlastně úplně minimální vrstva laku, taky to jako takhle dopadne, jestli to je vidět. To je krásný, ale. No, což je super, že jo, protože všecko to jsou moje stopy. Tady taky už to jde pryč. Je to v podstatě jenom takový jako nějaký napuštění, jo, tady se to taky odírá. To dřevo je poměrně měkký, je to africký mahagon, teda ne klasický mahagon, je to ten africký, který je poměrně lehký. Ale musím říct, že má jako výborný zvukový vlastnosti, přestože ta kytara nemá žádnej javorovej top nebo něco takovýho. Tak má úplně brilantní vejšky a prostě celý to spektrum i pěkný basy. Prostě skvělý. Možná je to taky tím, že já mám teda, co jsem měl zkušenost s kytarama, tak mahagon funguje nejlíp, když ta kytara je celá z něj. Jako měl jsem třeba mahagonový tělo a javorovej krk a nebylo to ono. No, takže já jsem k tomu dřevu úplně propad. Dřív jsem byl na ty bahení jasany a javorový krky a tohleto a co jsem čuchnul k tomu, tak už jako mě nic jiného nebaví. Co je velká výhoda, jsou super jumbo stainless steel pražce, což jsou nerezové pražce, ty jsou prostě na celý život. Nemusí se brousit, kytara se nemusí přepražcovávat nic, ty se prostě fakt neohrajou. Taky oni to kytaráři moc s tím nechtějí pracovat, protože fakt je to náročný na nástroje, který u toho dost často zničej. To je pravda. No. Ale to teda bomba. A možná, že to přispívá i tomu těm brilantnějším vejškám, nevím. Baví mi to teda. Jsou poměrně i dost vysoký, což je taky dobrý, že člověk moc jako nemačká do toho dřeva. K mechaniky, zamykací, Suhr, což je ve spojení s touhletou kobylkou, kterou já považuji za absolutně nejlepší, je to Gotoh 510. Ve spojení s tím je to prostě mnohem lepší než Floytrou se zámkama, dobře se na to natahují struny. Drží to ladění i při používání páky. Je to taky tím, že ta kytara je fakt precizně provedená v tom, že celá ta dráha struny
je v absolutní rovině. Nikde to tady nejde, nejde někam do šikma, takže to tam potom v tom nulťáku krásně to jako vůbec nedrhne nebo něco. No, snímače jsou jejich. Vlastně ten John Sur, když opustil 97. ten custom shop a založil tu značku, tak začal nejdřív dělat kytary a osazovali to, já nevím, jestli s Dimarziama nebo Duncanama, teď nevím, ale posledně začali dělat i snímače, oni pak začali dělat i aparáty, to si ještě tady taky ukážeme. Všechno vlastně komplet, jako krabičky, a mně připadá, že to všechno dělají jako dobře a všechno to jako spolu krásně funguje. Takže jejich, tady je nějaký SSH+, tohle označení toho singlu nevím, a tohle je SSVčko u krku. Zapojení je pětipolovej přepínáč, kdy v téhle poloze je klasicky kobylkový snímáč, pak je tenhle ten rozpojený s tím, že je to ta cívka blíž ke krku v kombinaci se singlem, pak je samotný single, takže tahle poloha je jediná bručí, pak je kombinace těchto dvou cívek, zase těch bližších, a na konci je samotný humbucker krkovej. Jasně. No, tónová clona, klasika. Volume, který má takzvaný treble bleed, přesně tak. No, takže pokud to máte jako já vlastně jsem zarytej jednokanálista a hraju vlastně na zkreslený kanál, nebo minimálně na crunchovej, a čistý zvuk dělám opravdu jako velmi poťákem. No, no. Protože nikdy já jsem měl třeba dvoukanálový zesilovač, ale vždycky tam byl problém s tím přepnutím, s tím skokem a změnou toho zvuku. Vadilo mi to. Jasně. Takhle to prostě člověk vyčistí a třeba ani ne úplně, a on ten lehce špinavý čistý zvuk je někdy jako lepší než ten úplně krystalicky čistý. To jo. Aspoň jako já takovou muziku nehraju, kde by to vyžadovalo. Tak si ji poslechneme, ne? Tak si ji poslechneme, já jsem asi nejúžívanější poloha, že jo, kobylkáč v roku. Co se týče čistýho zvuku, nejradši mám tuhle polohu. Krásně se to čistí, jo. To. No a třeba ten single, že jo. Big Boy, co nějaký sola, jak to umí solovat? Sola? No, tak sola to umí samozřejmě. Dílej trošku a je to tam. Takže se to vyplatí za ty prachy, jo? Vyplatí, kdyby člověk to koupil hned, když hledá, tápe, tak si myslím, že má vystaráno a utratí mnohem méně peněz. Ušetří o několik kytarní, víš? Je pěkná. Tak tuhle máme a podíváme se na další, okay. Asi, víš? Zase taková romantická holka skoro, viď? Ne, není. Není. To je její romantická poloha. Dobře. Tak vypadá úplně stejně, že jo? Jako ta červená. Akorát má jiný design, teda jiný, jakoby ten finish, jinou barvu a má tady trošku jiný nápis. To jsem se chtěl zeptat, no. Je to prosím pěkně Rasmus, ale když se kouknete tady dozadu, tak je tam taky Sur. A je to dokonce
Guthrie Govan Signature, ale pozor, je to vlastně v roce 2010, abych to uvedl na pravou míru, v roce 2010 se vlastně jakoby firma rozhodla, že přiblíží ty kytary trošku jako lidem snížením nákladů, snížením ceny, takže vybral si nějakou dobrou továrnu v Číně. Aha. Šlo o to, že vlastně to tam, ty kytary tam vyráběly od roku 2010 do roku 2012, ale finišovali je vlastně a seřizovali v Kalifornii, kde je normálně standardní výroba. Čím se teda dostali na nižší ceny, já jsem tu kytaru sehnal na eBay, sehnání to vůbec není. Na eBay v podstatě za poloviční cenu, co je ta červená. Je to naprosto stejný africký mahagon, všecko mechaniky, snímače, identický, potenciometry, jen díky tomu, že to je signature model toho Guthrie Govana, tak to má jiný zapojení. Má to kobylu, v téhle kombinaci je to teda stejný, to jsou tyhle dva snímače, taková ta fendrácká. Ovšem v té středové poloze to má telecastera, má to tyhle dvě cívky. Jo. Tady už je to pak stejný, zase tadle a tadle. A ještě to má jednu vychytávku, v téhle poloze je to humbucker krkovej, ale má to rozpínání tímto způsobem. Takže ten krkový single, teda krkový humbucker je možný rozpínat, což je jako super, protože single u krku, to je dobrá věc, to jako zní hezky. Nicméně teda nevím, z jakých důvodů, to jsem se nedočet, tu výrobu prostě v té Číně ve finále ukončili, vrátili se zpátky jenom do Kalifornie a vlastně to Rasmus úplně skončil. Takže teď je z toho v podstatě nedostupná drahá věc. V podstatě je to raritní, no. Jo, a ještě to má jednu věc, že to nemá ty nerezový pražce. Má to klasický niklový pražce. Jo, takže proto ty náklady se vlastně dost snížily. Ale musím říct, že naprostá spokojenost, úplně jako, kdybych to nevěděl, že to je jako vyrobený někde jinde, tak to prostě nepoznám. Úplně jako vyladěný. Ještě bych zahrál nějaký big beat, hodil by se nějaký, když už je to ten Guthrie Govan, tak jo. The Aristocrats by se hodili. Když si je umíš, tak no to právě, uvidíš. Zkusíme to, třeba to vyjde, hele. Když to rozkotáš, nevadí. Miluju tuhle tu skladbu. Adresát to správně, tak jde. Nám to, protože jsem tak blízko aparátu. Nemyslíte si, že to takhle jako mi bručí normálně. To ne. No tak jo, tak to máme tady ty sůr a jdeme se podívat na další kytaru. Tak to je další divočák nějaký. To je divočák a jsem taky rád, že ho mám. Je to Ibanez RT série z roku 92. Ta série byla vyráběna jenom 92-93, kdy se snažili jako ta firma reagovat na narůstající alternativní scénu údajně v Americe a jako hodit to trošku do toho strata. Takže byly tam původně teda jakoby i jako slabší snímače, jo, zapojení jako strat. A já jsem jí sehnal v podstatě takhle. Tahleta kytara je Andy Timmons model, který vzniknul díky téhle kytaře. Když on začal spolupracovat s Ibanez, tak vlastně začínal na tuhle tu kytaru a tu pak jako jenom tak doladili a je z toho ten jeho signature model. Já jsem jí koupil na hudebním bazaru za směšný peníz 9000 korun. S tím, že mi ten člověk říkal, že když jsem se ho ptal, proč ji prodává, tak říkal, no dneska na AliExpressu v Číně už se dá koupit za levněji úplně prostě stejně kvalitní kytary. Tak jsem se strašně zaradoval a bral jsem ji i hned.
Udělal jsem akorát změnu v designu, dal jsem tam ty černý knoflíky a dal jsem tam jiný snímač Kobyly a dal jsem tam AT1, vlastně to Andiotimonce. Jinak tohle to je původní. A dal jsem tam ještě šalery zamykací. Jo, páka, ona totiž takhle, no, tuhle Kobylu jsem tam vlastně taky vyměnil. Ale tahle ta šestišroubová není úplně tak jako stabilní. Takže víceméně já tu kytaru vozím jako záložní a nemám na ní páku. Jasně, kdyby prdla struna, tak to prostě pojedu na jistotu. No. Ale zvukově naprosto úžasná, ty kombinace, všechno to taky funguje prostě bezvadný barvy. A teď už je to vintage. Už je to vlastně vintage, no. Já nemám žádný Fendry ani Gibsony takový jako starý, takže tohle je vlastně nejstarší asi model. To se odpovídá tomu, co máš rád. A jinak je to Olše, Javor, Palisandr zase. To naprosto. A je třeba jako barevně trošku jakoby jiná než ty Sury? No, myslím, že jo. Tak tohle už jsem ukazoval, že... Mezi poloha. A přitom jako... Takže pohoda. To zní tak jako singlově ten humbucker. No. On je taky dost hodně dole, já jsem ho dal. Tak ne, netupí. Ale musí tam ty vejšky jako mít docela jako napálený v tom už prostě té technologie. Jsme v českých vodách, viď? Ale... To jsme v českých vodách, konkrétně v Hořovicích. V Hořovicích, ale to taky teda bude nějaká speciální, bych řekl, viď? No je a není. Povídej, je to, povídej. Je to Gracioso, Jelena Gracioso teda. Jak můžete vidět, Petr Hennig Signature. Takže je speciální. No, ale chce ho. A to bylo v roce 2009, kdy mě oslovil velice sympatický pán Petr Vykydal, ředitel NBE Corporation, s tím, že mluvil s Milošem Dodoleželem, kterýmu bych jim to mohl taky poděkovat, když jsem mu děkoval i osobně, že mě doporučil, že bych možná jako se hodil jako tip pro propagaci této kytary, že by mi udělali teda signovaný model s nějakýma věcma, který bych si tam nadiktoval. Hmm. Samozřejmě, jako je to pořád Gracioso, jo? Jako zase... Pokud by se lidi divili, proč na něj ne, jako v současné době moc nehraju, což je pravda, hrál jsem na něj jako nekompromisně 5 let, hrál jsem na něj asi 300 koncertů. Jako musím říct, že tam to je pro mě větší komfort, větší luxus a tohleto, jo. Ale jako každopádně je to super kytara. A aby mě vyhovovala, já třeba jsem zvyklý na 24 pražců, aby to bylo Gracioso, tak to zase nemůže mít, bylo by to konstrukčně jinak. Jo. Jasně, prostě je to Gracioso a v rámci možností jsme udělali podle mě představ. Čili je to bahení jasán a krk i hmatník je javor, je to jeden kus. Ten profil krku jsem si tak nějak jako řekl podle svýho, já mám radši trošku takový ty baculatější hmatníky, teda krky. Tak to jsme nějak jako postupně doladili, podle mě. Pražce tam jsou jaký jamba taky, víš? Pražce tam jsou taky super jamba, no. I když teda nerezový, ale v pohodě tohle, nutej pražec, to jsem asi u těch Sůrů neřekl, to je Task, myslím, u těch Sůrů. A tady je, myslím, Graftech. Aha. No, tak pak snímače jsou Dimarzia,
Je tady jedna specialita, přepínač výstupu vlastně kobylkovýho snímače ven. Jo. To ti poradil Dodo, ne? Ne, člověče. Víš, že jsem to viděl? Zrovna na Surech jsem to viděl, ještě na dražších modelech, takzvaný blower switch. Aha. V podstatě, jako, když máš tady třeba mezipolohu a nastavený trošku jakože do toho čistá, právě se to hodí při tom systému, který já používám, když máš vyčištěný zvuk, že jo, a potřebuješ rychle, naskreslený, tak to jenom přepneš. No. Než rovnou vlastně, a ten signál je mnohem živější, než no. Když jde přes ty korekce, no, že jo? No, je to tak, no. A co dál tam ještě v té elektrice? Jaký push-pull jsem tam viděl? Ne? Hele, ten push-pull, o tom, to jsme trošku experimentovali s Jirkou Mázlem, jo. A on mi tam namontoval mid-boost. Jo, takže ten tam mám. Tady mám baterku. No a je to v podstatě jako, že zase prostě přidá to ty středy a trošku i vejšky a víc to napálí ten desik. Vlastně taky tady je pro v nabídce, že jo? To tady je v nabídce, když se podíváte na stránky Jolana EU, myslím, nebo jak to mají, tak tam je pořád v nabídce a myslím, že svýho času byla, nebo Petr mi říkal, že ta hra, jak to vzniklo, ta spolupráce, jak jsem na ní hodně hrál, takže to byl jako nejprodávanější model. Teď mě s ní naživo jako nevidíte, že jo, ale jako zase je to jiná barva. To se posunul zase dál, to je přirozený, že jo, no. Jako nikdy nevíš, co se ti hodí, no, při natáčení. Každopádně to super zpracovaný nástroj, to se nedá, jako já jsem začínal na Jolanu Galaxis, takovou hnusně zelenou. No, no tak to je úplně, to je jiná liga samozřejmě. Jo, tak já bych ukázal teďko vlastně, jak funguje ten blower switch, že si prostě jako uděláte čistý, že jo, tady. Nějaký kombinaci snímačů a pak to teda tam můžete napálit. Je fakt dobrá věc, jako no, že na nic nešlapeš, že jo? No, a jenom no. Vlastně změnou snímače a intenzity jo. Jako toho výstupu změníš v podstatě jako míru gainu, kterou pouštíš do aparátu. Super. Takže teďka máme vlastně elektriky všechny, viď? Tak ty tady máš ještě akustiku, ale tu necháme nakonec a podíváme se teďka vlastně na ten elektrický svět. Jo, končíme, takže se mrkneme na aparáty a na pedalboardy a tak. Tak jo. Jdem na to. Takže aparatury. Tak máme tady první tvůj hlavní asi, viď? Tak nám představ, co to máš. Tak je to značka Sur, stejně jako ta kytara. Uh-huh. K tomu patří i ty boxy. Co se týče toho zesilovače, nese název Badger, což je jezevec. Je to můj jezevce. Je to 30, má to na konci dvě L34 a jinak před zesilovači a v těch ostatních úvodech to má 312 AX7 lampy, klasika. Má to takový special jejich patentovaný obvod, který se nazývá Power Scaling a spočívá to v těchto těch dvou ovladačích Power a Drive a v podstatě ten zesilovač lze nastavit jednak do třídy A, kdy jakoby vůbec prakticky skoro nekreslí, a jednak vlastně do třídy AB, kdy jeden z těch poťáků lze využít jako master volume, ale co mám zkušenost a nejvíc mi vyhovuje vlastně ty poťáky mít tak zhruba ve stejné pozici. Je to o tom, že vlastně dá se ten zesilovač použít i v nízkých hlasitostech, třeba v pokojových, v manuálu píšou až 1 W, že se to lze udělat při zachování stejné barvy zvuku. Mm-hmm. Jo, je to prostě těma lečima. Kombinací těma. Protože u klasických aparátů se ti výrazně mění při snižování hlasitosti ten zvuk. Samozřejmě hraje tam roli i vybuzení reproduktorů, takže při těch opravdu nízkých už to je, jako je to jiný. No a jinak se to neliší od běžných zesilovačů. Já nemám rád ty zesilovače s tisíce knoflíkama a s tisíce možnostma. Radši prostě, protože ve finále si člověk stejně nakroutí
jeden jediný zvuk, i když má víc možností. No, jinak tady to má, že, úroveň zkreslení, má to klasicky basy, středy, vejšky, ty basy jsem tady teda musel výrazně ubrat. A nedávno jsem zrovna měnil lampy, protože se mi zdálo, že už to nějak jako úplně ne, mě to nebaví. A jako bylo to po 5 letech, což je asi fakt jako hodně už, protože to se probudilo úplně totálně jako s těma dvěma lampami. A nabilo to hodně i na těch basech. A je to teda jednokanál, že jo? Je to jednokanál. Takže máš prostě nastavený jeden zvuk a ten pak vlastně... Celý ten můj systém zvuku je tak, že používám částečně zkreslení. To můžu potom všude tady jako na postupně tu signálovou cestu projít s pedalboardem. Mám prostě nějaký takový zkreslenější zvuk, ne úplně. Dokrmuju to potom boostem a vlastně je tam další věci v pedalboardu. V efektový smyčce mám akorát delay a vlastně boost ještě na přidání hlasitosti na sola. To si pak ukážeme. No. A je to 30, bohatě mi to stačí. Nebyl jsem nikdy za půlkou. Jako jo. A ty boxy teda? Ty boxy jsou teda jednodvanáctkový, mají tady nějaký baserflexový otvory po stranách pod tím krytem. Jsou tam repráky Warehouse Veterán 30, což jsou 60W repráky. Mám tady ty boxy dva. A já jsem dělal dřív, jsem experimentoval, jsem to měl ve stereu, měl jsem ještě jeden zesilováč. A měl jsem to trošku posunutý delayem od sebe ty zvuky, což funguje docela dobře, já ne, 6 až 13 milisekund se dá nastavit a funguje to jakoby doubling, jakoby, yes. Když ve studiu na dvojíč kytaru. Ale zase, funguje to třeba docela dobře na sluchátka, funguje to přesně v tom bodě, kde máš to stereo, jo, což je na koncertě vlastně nereálný pro ty lidi, aby to tak vnímali. Vlastně zvukař si to tam nastaví jako na sebe, že jo? A v jiných místech už to takhle neháže. To je pravda, že to vlastně záleží i pro tebe, jako kde stojíš, jo? I pro ty i pro mě taky, no. Takže jsem přešel ve finále zpátky normálně do Mona a vlastně vykrývám tu plochu, kterou potřebuju těma dvěma bedínkama, plus to, že mám takhle jako naklopený na sebe nahoru, tak nemám problém s tím, abych se slyšel. Zvučím to... Vozím svoje mikrofony SM57 a Sennheiser E606. Mm-hmm. Máš tam takovýhle vychytaný stojánky, viď? Jo, to je amp clamp, nebo amp clamp clamp. No, to jsou takový... bude to tam vidět. Takhle to vypadá. Musíte do té bedny tady našroubovat malejma šroubkama, vůbec to tomu neublíží, takový držáček. Zásuvka taková. A pak to tam takhle, když se vám to podaří. A ono to hlavně, že to je nastavený v přesný poloze. Je to pořád na stejném místě. No. Že mícháš vlastně dva mikráky různý, a pak je z toho ten... No, no hele, a tak máš tady krásný teďka jako vlastně moderní aparát Sur. A měl jsi třeba předtím nějaký asi jiný aparáty. Dokázal bys to nějak srovnat třeba ten posun někam nebo... Prošel jsem toho ne tolik, ale přece jenom něco jo. Preferuju teda jednoznačně lampu. Já jsem ze začátku, když jsem začínal, tak jsem udělal tu chybu, že jsem si koupil od Michala Pavlíčka Tom Scholz Rockman. Jo, jo. A takový ten rakovej. Ona to nahrál na to i Stromboli a tohle se to strašně líbilo. Ale to je prostě zvuk, na který můžeš hrát na jakoukoliv kytaru a zní to pořád stejně. Úplně jedno. A hlavně to jako hraje za tebe. Všechno se ti hraje úplně krásně, všechno jde lehce, pohodlně. Pak tě někdo takhle zapne, což se mi stalo, do lampového maršála, jo, suchýho úplně. A v tu chvíli jsem zjistil, sakra, tak já vůbec neumím hrát, vůbec jsem to z toho nemohl dostat. No, takže jsem přišel tenkrát, ještě vlastně to tady maršály ani pořádně nebyly, tak to byly rozdíly. Tak na to jsem hrál, no, pak jsem si koupil Marshall Valve State, což nebyl celolampovej. Potom PV 5150, to byl divný zvuk, přestože jsem Eddieho Van Halena jako žral, tak já jsem to nemohl prostě s tím nějak jako se naučit žít. Vůbec mě to jako nebavilo. Furt jsem se snažil, aby se mi to líbilo, ale nelíbilo se mi to. A pak už jsem měl dobrý aparát Riveru, Knuckleheada, K55, ten byl super. To vlastně teď si říkám, možná jsem to neměl prodávat. Když zpětně, když slyším třeba nahrávky live, třeba
Petra Koláře nebo něco, tak nebo precedens. Tak jako byl to zajímavý zvuk, zase jiný než ty ostatní aparáty a jako dobrý. Ale prodal jsem to, no. A potom, jo, potom jsem vlastně objevil značku Kornford, jestli ti to něco říká. Jo. Už se nevyrábí, už z toho vlastně vzniknul, nebo respektive ten Martin, ten hlavní designer zvukový Martin Kitt se jmenuje, tak ten si založil Victory. A já mám ještě do dneška mám... Angličani vlastně. Angličani, anglický zvuk, no. Mám Comfort MK55 doma. Ten teda na ní nehraju, leží tam i s 12 bednou, je to super aparát. Tak to bylo taky nějaký takový jako Marshall z Polsko? No, to bylo takový mezi něco mezi Soldánem a Marshallem nebo Bognerem, něco tak podobný takový butikový aparát, no. Ale nevozím to, protože je to prostě z poslední době stárnu a všechno se mi zdá těžký. To byla klasická velká hlava, ne? Trafo, že je to 50, teda, ale je těžký trafa. A je to, pozor, je to ještě aparát, je to zesilovač kompletně pájený na očkách. Není tam jediný tišťák, nic. A pak jsi teda skočil do tohohle, no? A potom jsem skočil do tohohle, no. Měl jsem zkušenosti, že ta 50 je ještě furt moc. Víč. No. Takže jsem říkal, jako 30, to musí prostě v pohodě stačit. Takže se teďka jenom podíváme, jak vlastně hraje ten tvůj aparát suše bez žádných efektů dodatečných, tak jak je tvůj základní zvuk. Že? Tak to je úplně ten nejzákladnější zvuk bez jakýchkoliv krabiček, vlastně jak ten zesilovač je nastavený. Na těch kombinacích samozřejmě už se to... Je to takový crunchový. Už to skoro jde do toho čistýho, tam stačí málo jenom. A vlastně teď se podíváme na ten pedalboard, který s tím používáš, jo? Mm-hmm. No, tak pedalboard. Tak to asi projdeme jak nějakou tu signálovou cestu a vysvětlíš nám, co jak k čemu používáš a ukážeme si, jak to zní. Dobře, tak já začínám vysílačkou. Ha? Za všech okolností, protože se nechci motat prostě, aby se mi motal kabel pod nohama a tahle vysílačka si myslím jako... Nenašel jsem, že by byl rozdíl mezi kabelem a vysílačkou. Je to Shure. Je to model GLXD1, ale obávám se, jestli to není označení jenom tohohle toho vysílače. Jo, jede to na Wi-Fi, nikdy jsem s tím neměl problém, že by se to s něčím nějak pralo. Jednou v Karlových Varech na nějakém festiáku jsem musel použít šňůru, jinak nic. Ten přijímač vypadá takhle, je to normálně pedál vlastně do pedalboardu, s tím, že to má ladičku. Jo, takhle ladíme. Perfektně viditelná, taky na sluníčku všude, super. To je dobrý, kombinovaný. No. Rovnou to mutuje, nebo to si člověk může nastavit, jestli chce mutovat nebo ne, při tom ladění. Jo. To je teda přijímač. Ta jedenáctka znamená, že to jede na kanálu číslo 11. Z toho přijímače to vede do VAMI, Ricochet, nebo nevím, jak se to čte. Ricochet. Je to v podstatě VAMI pedál. Zjednodušený, že člověk tam nemá vlastně ten pedál, jako tu šlapku, jako je to tady u volum pedálu nebo u expression pedálu, ale je tam prostě jenom tlačítko. Který to prostě... No to ukážeš, no, víc, co no. To dělá? Jo, tam si můžete nastavit interval, prostě jako klasický VAMI pedál. Jako. Dá se tam nastavit samozřejmě, aby to šlo jednak nahoru, o oktávu třeba, nebo dolů, nebo o kvintu. Jasně, tam bylo vždycky hromada nabídky. No, tak to je tady to samý. Intervaly nějak. Já to teda používám v tomhletom režimu vlastně oktáva nahoru. Takový forek, co použiješ na koncert. No, přesně tak. Z toho to jde do volume pedálu, Dunlop, mini volume pedálu, který teda používám. Já to prostě instinktivně buď dělám volum na kytaře, anebo tam, kde nestíhám vyloženě, tak používám ten volum pedál. Jo.
on tím, že vlastně v podstatě to je určitě nějaký bufferovaný, že jo, ten přijímač, to tam jako je to jasný. Takže tím, že on je jakoby na trošku jako jiný úrovni signálu. Už zatím tak, vlastně bufferem. No, tak funguje, maličko to má jako jinou barvu, no. Nebo i průběh. On vlastně neubírá ty vejšky, což ti normální knoflík dělá. Jako, to dělá, no, ten buffer, no, který tam... No. Takže... Klasický volumen. Že vlastně to máš jakoby před zkreslením pořád, proto to používáš jako čistič toho signálu. Jo. Protože někdy opravdu nestíháš přepnout třeba na nějakou kombinaci snímačů a ještě stáhnout knoflík, no, tak jasně, prostě... No. Nastupuje noha. Jasně. No. Dobrý. To je teda ten Dunlop, že jo? To je Dunlop. Nevím přesně, co to je za typ. Teďko to je to nový. To jsou ty X mini. No. Je fakt dobrá jako řada. No. Dělají asi tři velikosti, což je senzace. A moc jako dobře konstrukčně udělaný volum pedál. Z toho to jde v podstatě do kvákadla. To je taky Dunlop. A nevadí ti ta malá, že je to malý? Nevadí. Ne? Ono, když nesmíš samozřejmě natrávat nohu takhle, ale musíš normálně dávat na celý. No. No, tak to jsme z vah pedálů. Jak jsem říkal, že Sur vyrábí kde co, tak jako tohle další věc od nich, krabička, je to vlastně Boost, který má dvě části. Jednak je to klasický Boost, jakože rovnej, i když on má předvolbu tady je třípolohový přepínač. Jo, když si můžeš zvolit, co boostuješ. Můžeš si zvolit, který pásmo boostuješ, no. Jasně. Já to mám víceméně nastavení na středy. To ještě víc prostě na solo, jakoby potom... Jo, jakoby mid boost. No. A tady je vlastně ten tohle je ta zelená sekce a tahle červená tu používám vlastně na solo. Ta už je sama od sebe taky středová, ale jinak trošku. A má jakoby větší ten efekt boostovací. Je to víc jako nahoru. Takže to jestliže podle toho šumu je to víc nakrmený. Takže to používám vlastně. To si když tak nám to ukáž. A ještě teda zmíníme název toho pedálu. Sur Coco Boost. Jedno písmenko je všechno jinak. Jo, přesně. Teď jsme normálně teda zatím pořád na čistém aparátu. Teď dám ten... Bez toho a s tím. Víceméně to mám tak, že jakoby zkreslený zvuk většinou mám ten zelený zapnutý furt. Jasně. Je to mi tvoří ten základní zvuk. A když jdu na čistší, tak to vypínám a roluju poťák. Jo. No. A ten červený, tak ten už je úplně napálený. To je vyloženě na solo, jako takový ten... Ta největší sousty. Taky víc šumí. No a tím končí vlastně sekce, která je před samotným zesilovačem. Aha, okay. Víc toho tam nemám. Jednoduchý. Měl jsem kdysi taky obrovský pedalboard a všemožný krabičky. Asi před rokem už mi růplo, protože jsem těch krabiček měl plnou skříň a všechno jsem to na hudebním bazaru prodal. Relativně pod cenou. Taky to bylo rychle pryč. A i přesto jsem z toho vytěžil 140 tisíc korun. Koupil si druhou kytaru. No, to fakt to jako, zbavil jsem se týhletý nemoci a už jako, jediný, na čem je potřeba pracovat, je tady to, že to jako pociťuju čím dál tím víc. Takže jako... Trošku zkreslení. Neberte jako... ten rig tak vážně. Jako. tady jdu modrý kábel. Modrý kábel, jo, takže prostě
tohohle jdu přímo do zesilovače, je dostupný sekce. Zesilovač má samozřejmě efektovou smyčku, jako každý moderní zesik. A v efektové smyčce už je jenom to, co tady zbývá. A to je tenhle ten PC Electronic Hall of Fame. Je to reverb, no, nebo hall. Ono vlastně tyhle ty pedály mají ten tone print, jasně. Takže jsem si tam dal nějaký čoči, myslím, že nějaký preset pro Hammondy nebo něco takového. A trošku to mám jakoby... Už je moc, to nepoužívám takhle. Jasně, ale no, bez slyšení. Na pódiu nastavím, se to prostě trošku jenom oživí tím. A jo. Máš ho zapnutý třeba pořád? Málo pořád. Jo, jo. No. V podstatě v kapele jakoby vůbec jako není slyšet, že jo, ale ten zvuk je takový nej... Cítíš, když to vypneš, tak cítíš, že to je moc suchý. No. Z tohoto jde do Strymon Deco. To je věc, kterou jsem právě dělal ten double kdysi. Tape Saturation and Double Tracker. Ono to simuluje pásek, nakrmenej, normálně magnetofonovej. A to je ta jedna půlka, ta druhá půlka dělá vlastně, že ti to umí udělat to takový to stereo, že to zní jako ta dublovaná kytara. Rozhodí to trošku, má to takový jako chorus, že to rozhodí trošku vladění a zároveň to oddělí nějakýma těma milisekundama. A to byl nějaký právě způsob, co se používal kdysi na těch páskových jako... No. Když se, ne páskový echo, ale nahrávací. Nahrávací, právě. No. Je to strašně jako sofistikovaný pedál. No. A ty ho používáš teda? Já ho teď používám v podstatě jakoby boost koncovýho stupně, aby se mi zvýšila hlasitost na sóla. Protože boostem tady tím uděláš zkreslení. Jako Před vstupem do zesilovače. To nemáš vlastně v koncový sekci. Jediný způsob, jak zvýšíš hlasitost, je prostě dát to do smyčky. Že jo? A poslat vlastně víc do koncovýho stupně. No. Takže tam mám skok prostě nějaký, který vždycky tak nějak na tom pódiu před koncertem nastavím. Jo. Takže vlastně tu primární funkci ho už nepoužíváš, že máš ho jako... Ne. Občas používám, a tady to nezní, tady mi to nějak nezní dobře, ale používám vlastně, že jsem tam nastal takový základní delay. Potom v tom mixu v té kapele to jakoby není venku nějak zvlášť znát a zase to ten signál oživí. Jasně. Takže to tam takový... mám občas zapnutý i furt. Jo, nějakou podmazávač. Úplně no, minimální úroveň. No. Jo. Že lze nastavit libovolně, jak potřebuji. Jasně, no. Super. Tak jo, co tam je dál? Dál, to je vlastně všechno, jo, není to všechno, z toho to vede tady do Nemesis Delaye. Mám tam nastavený nějaký. No, to bychom museli nejdřív mít za play, takhle. A k tomu teda se váže i tenhle ten pedál, je to od firmy oboje Source Audio. Jo. Takže i vlastně při hraní sola můžu prostě na nějakých exponovaných místech buď přidávat nebo ubírat. Prostě i během hry, tím, že na to mám tu nohu. Takže to je vlastně ten expression pedálem, teda si děláš ten mix toho delay v tom svém jakoby dry signálu. A používáš jenom jeden tady ten preset, nebo máš třeba víc presetů? No právě, že používám jenom ten jeden preset, takže mám vlastně úplně nevyužitelný multifunkční zařízení, který to umí hodně. Počkej, se podíváme, co to je za ten typ toho delaye. Jo, no co tam je? Noise tape. Jo, protože on je, jako on by měl mít v té opakovačce trošku už jakoby páskově zkreslený zvuk. Jo, on když dojíždí, tak nakresluje. Jako. Jasně. No. To není nic, co by jako bylo nějak special, co by se jako neobešel. To jsem tam něco navolil a jsem to víc neřešil. No. A ještě trošku asi moduluje. Hm.
No, to je všechno. Tak, a počkej. Všechno to není. Já tam třeba vidím takovou krabičku s kočičkou. To mě zajímá, co... že jestli to není čokoláda, tak co to je? S kočičkou jsou trsátka. Aha, pro případ. Tak vidíš, tak. Původně jsem v tomhle caseu měl jiný pedalboard samozřejmě, takže mám tam teďko víc prostoru. Do toho prostoru, co je kolem, smotám vždycky všechny ty šňůry. A ještě tam mám i dva stojánky na kytaru, takový ty nejmenší plastový. Tam všechno vejde. Takže to tam všechno dám. Tady mám věc, kterou jsem osobně ještě nevyzkoušel. Protože já vlastně jako backup, teď jsem vozil ty dva zesilovače, takže jsem backup neřešil. Teď kdyby se mi jako tady něco s tím podělalo, tak já nevím, co bych dělal. Tak jsem si koupil podle YouTube, že? Jasně. A tohle je prosím pěkně 45W zesilovač. Krabičce. Zkoušel jsem to jenom v domácí hlasitosti a jako jo, asi bych s tím uměl jakože v nouzi dohrát koncert. Zkoušel jsem to ještě jako naplno, ale podle YouTube by to mělo hrát a chci, říkám, nebyl ještě na těch kšeftech čas. Ale zatím teda musím Jezevce pochválit, že mi v tom nenechal. Ale máš pochvalu za záložní plán. No, zmála, jako nebylo by to nic příjemného. Paráda. Hele, ještě mi třeba napadá nějaký třeba ty kabely, jaký na to máš propojený, si pamatuješ? Jo, to jsou summer cable. Jo, jasně. To mi poslali z velkého meziříčí z toho Music Data. Tam jsem si objednal vlastně jako sadu nějakých propojek, který jsem si nadefinoval, jak si dlouhý. Jo, a něco jsem si potom i pájel sám. To se týče i vlastně těchto vlastně toho 4 drátů, takže to jsou ty samý. Mám to takhle spojený těma páskama. Aby to aspoň trošku drželo. A co napájení těch pedálů? Pamatuješ si, co tam mají za napájení? Jo, tam mám Voodoo Lab. To je ze spoda namontovaný v tom. Tak nám ještě něco třeba zahraj, tak vždycky nejhorší zahraj. Jsi gitarista, tak ne? No, hej, co by mělo. Dej tam hodně delaye a hodně boostrů. Krásně, ale já tady vidím vlastně jenom pedalboard. Tak to je lampově. K nám řekni, co to je za čoromoro. Je tady prostě jenom pedalboard, ano. Celý to má na svědomí tady ta největší součástka, modře svítící, která se jmenuje Blue Guitar. Je to, světe div se, 100W zesilovač. Lampovej, ta lampička je tadyhle, takhle, v tom bokínku. Je to nějaká údajně ruská lampa, která se dává do ponorek, nebo co, že s ním udělal Thomas Bluk, který vlastně byl designer dlouho ve firmě Hughes Kettner. To je pravda. Tak se postavil na vlastní nohy, udělal si to všechno po svým. Je to velký zarytej maršálista na plexiny zatížený. Takže ten zvuk vlastně vydesignoval podle toho. A musím říct, že se mu to jako velmi daří. Nicméně tohle splňuje naprosto jako očekávání všech, nejenom jednokanálistů, protože to má vlastně dva kanály, má to 3 stupně zkreslení, má to čistý zvuk, má to crunchový zvuk, má to zkreslený zvuk a má to lead. Jako. Asi důležitý jako říct, že to je totální analog. Jako. A je to totální analog, nikde v signálové cestě, přesně tak, není nic digitálního. Takže signálová cesta jako taková je analogová. V ovládání to už samozřejmě tam není nutný držet nějaký analogie, takže to určitě digitální je. Chová se to teda jako standardní zesilovač, plus to má reverb v sobě, má to klasický ovladače, basy, středy, vejšky, master,
gain. A pozor, to tady asi ale nebude vidět. Tady z boku... Jo, tam je takovej. Tam je takovej ještě, jsou další ovladače na jemnější ekvalizaci toho zvuku, který si prostě jako v základu navolíš. Doporučoval bych se podívat na YouTube právě, kde... Má svůj YouTube kanál, je tam to chrlí. Má svůj YouTube kanál a je tam i video s ještě s tím dalším YouTuberem, jak si říkal, jak se jmenuje Henning. Paul Henning, jo. Jo, jo, jo. Tak tam vlastně on ten Thomas Brook je schopnej nastavit zvuk asi 20 butikových aparátů přesně tak, že když mu to potom přepíná, co je co, tak on si vůbec není jistý. Že udělali ten blind test, jo, vlastně. Jo, jo. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný, takže to já jsem to zase YouTube všemocný, jako mě na to navet. Hraje na to i Jennifer Barton, kytaristka od Michael Jacksona kdysi teda. No a proč to mám? Protože prostě pokud hraju s Campbellem Střihavkou, máme ten komfort, že máme jednak technika a jednak lidi na nošení, že jo. A když hraju takhle sám s Triem, tak si všechno jako vozíme a taháme sami. Takže jsem šel po maximálním zjednodušení a odlehčení. Takže mám tohle, k tomu je prostě úplně nejmenší bedínka na světě. Blue Guitar Nano Cap se to jmenuje, která je absolutně úžasná a prostě hraje skvěle a pokud jakoby nepokraje tu plochu v klubu, tak stačí si kytaru dát ještě trošku do odposlechu a mám zkušenost, že to je úplně super. A nebo teda, když někam jedu a hrajeme třeba s nějakou jinou kapelou, tak mě půjčej bednu a napojím to na to, je to jasně, super. Jasně, on má vlastně v sobě ten jakoby 100W desík, jo? Mm-hmm. Dokonce to má i výstup, že to má speaker simulátor nějaký. Ano, dá se to rovnou jet do pultu nebo točit, no. Já jsem to teda úplně jako do pultu jsem to nikdy nedával a ještě jsem na to neskoušel ani točit. Protože natáčím přes fraktál. Jo, jo. Když už něco točím teda. No, a... No, tak jo, takže tady máš prostě aparát v takovémhle jakoby pedalboardovém friendly. Přesně tak, vede z toho vlastně jenom normálně jako vytelná důlinka, která se k tomu prodává. Dlouhá v podstatě, já nevím, kolik má, 5 metrů. Jako speaker kabel, jo. Speaker vlastně. Kabel, no. Tak nám třeba zahraje teďka jenom na ty základní nějaký, jestli tam máš nějaký... Ale já to v podstatě používám úplně stejně, jako tady ten zesilovač. Prostě mám jeden zvuk ze sekce, tam jsou 3 sekce, vintage, classic a modern. Jo, já to mám přeplínat na to vintage. Jasně. Což je vlastně by s nejmenším zkreslením a přitom jako si myslím, že to je napálený jako je hodně. Zároveň to mám i proto, že se zase výborně čistí, jo. Takže zase můžu nastavovat ten čistý zvuk jenom vlastně poťákem. Takže takhle, no. Ten zvuk, který tam mám na to plný zkreslení, na ten humbucker. A když děláš ten čistý zvuk, třeba natočíš? Přepnu, určitě dám jinou kombinaci. Trochu špíny tam je, ale to mě baví. No a pedále k tomu mám v podstatě takový, jediný co je v efektový smyčce, protože to má taky efektovou smyčku, tak tam mám ten flashback delay. Jo. Jo. S tím nějak nehejbu, tam mám pevný čas nastavený, taky je tam nějaký tone print, já už nevím, který jsem si tam dal. Zase je to trošku, že ty opakovačky jsou ty temnější, že by to tam tolik jako nedělalo bordel. A co se týče, k tomu nemám expression pedále je tahle ta klička. To se vyrábí jako, že si to dáš místo čudliku a jo. Nevím teď, co to je za firmu. Kolikrát jsi to urval už? Ne, čověče. A já s tím víceméně nekvrdlám, já to nastavím jako...
Jasně. Na jednu úroveň. Pak tady mám polytun, hladičku. No. Dobře viditelná, umí i všechny ty struny najednou. Všechno jsem úplně dal mini, kromě tadyhle toho pitchforku. Takže ten je teda na začátku signálové cesty. A je to, jak jsem říkal, že používám ten rikočet. Tak jako vami pedál, tak já v podstatě tenhle ten pitchfork využívám jako vami pedál. Pak tady mám, to jsou všechno už efekty, které využívám sporadicky. Jenom jsem tam vyplnil prostor, tady je nějaký korona chorus, který ani vlastně nevím. To je tohle, no to někdy, to už prostě potom záleží při tom koncertě, mi to napadne, kde to použít. No a pak mám, že jo, v klasickém MXR Phase 95. Prostě zanechal stopu. Vzhledem k tomu, že tady nemám kvákadlo, tak používám tohle. Mě to docela i baví víc. Já jsem nikdy na to kvákadlo moc nebyl. Takže, protože tohle zapnu, už se o to nestarám. Jo. Něco to dělá s tím zvukem, kroutí. Jo, máš tam kontrolku, víš, že to je zapnutý. Jo. A kroutí to hezky, jako baví mi to. Jako při těch solech je to jako dobrý. A tady mám nějaký vibe, ale já si myslím, od Love Pedal, a já si myslím, že on se mi trošku porouchal. Protože už vůbec jako ne. Tak ne, teď už to nedělá vůbec nic. Takže ten půjde. To už vypadá, že jenom odpůjde. Ten jde ven. Takže vlastně ty máš jakoby úroveň zkreslení vlastně jenom jednu tady, že si nepřijde, nemá žádný ne, boosty nic. Ne, tady mimochodem je boost přímo. Jasně. Na tom. Je tady boost. Někdy má člověk pocit, že to zkreslení prostě během koncertu ubejvá, ale tohle vlastně... Přidává lehce na hlasitosti, no. Dobře funguje. Dobře, tak decentně. Tohle je prostě kytaru na záda, pedalboard do jedné ruky a bedínka do druhé ruky a můžeš jezdit po Praze v pohodě tramvají. Dokonce i mimo Prahu můžeš zajet. A můžeš zajet mimo Prahu s tím, že to dáš do osobáku a ještě tam přibereš i kapelu. Když si někde bubení půjčí bicí, tak v podstatě takhle můžeš jet. No. Hele, super, to se mi teda líbí hodně. No. No tak jo, tak to máme tvůj minirig teda, takovej klubovej. A jdem se podívat na tu ten poslední akustický set tvůj. Jo. Tak jo. Tak nám řekni, co tak. To je za krasavici. Můj akustický rig, respektive kytary. Musím říct jedno, nikdy jsem nebyl akustický hráč s nadšením, byl jsem v podstatě k tomu dotlačen, za což jsem rád, ale nikdy jsem nebyl ten typ prostě, že bych někde hrál u ohníčku nebo tak. Jo, začínal jsem skoro čistě na elektrickou kytaru, no měl jsem španělku takovou skoro dětskou. Ale velmi brzy jsem si koupil elektriku, takže nejsem v tom úplně doma, i když je to samozřejmě krásný zvuk a všechno, ale jako radši to přenechávám jiným, kteří na to fakt umějí. Nicméně i tím, že jsem vlastně obdržel tenhle ten nástroj, mi to začalo bavit. Je to zase česká výroba, Honza Šťovíček, firma BSG. Jo, je to firma v Žamberku. Dělají to super, hodně asi prodává i v zahraničí, protože takhle moc jako u nás v krámech se to nevidí. Myslím, že v Aleximu možná prodávají, přesně tak asi všechno. Nicméně jsem k němu byl doporučený, nebo on mi byl doporučený Jirkou Mázlem, kytarářem, když jsem vlastně řešil to,
když Kamil řekl, že bude se hrát prostě Unplugged a celý se to vymýšlelo, tak nejdřív jsem experimentoval s nějakýma crafterama, nebo já nevím, co to bylo za kytary, ale to nebylo ono. Tak jsem říkal, chci pořádnou kytaru, tak jsem byl jako doporučil mi Jíra Mázl Honzu Šťovíčka, za kterým jsem teda zajel do Žamberka, opět velice příjemný člověk. Tak si mě nějak odtipoval, byli jsme spolu na obědě, kecali jsme a tohle a doporučil mi vlastně tenhle ten nástroj, což je BSGA 16, BSGA Pro 16F, což dle jejich popisu znamená 16 je vlnkovaný javor, F-ko znamená full solid, což je celomasiv, takže opravdu kvalita. A to je vlastně všechno. Co se týče elektriky, tak to má jenom úplně jednoduchý ovladač hlasitosti. Údajně to mýval i Radim Hladík, že vlastně nechtěl nějak do toho ty kytary vrtat. A já jsem s tím vlastně úplně spokojený, že vlastně žádný korekce k tomu jsem nikdy nepotřeboval. No jasně. Takže úplná pohoda, tady prostě jenom knoflík. Tam je nějaký jakože piezo snímač? Je tam nějaký piezo snímač, nevím přesně ten typ. Vnitř je baterka. Občas bývá ještě mikrofonek, tak jestli... Ne, tahle kytara to nemá. Jenom čistý piezo. No. No, nádherný zvuk, fajn se na ní hraje, struny na ní preferuju elixíry na akustiky jednoznačně. A máš jenom jednu akustiku? Nemám, mám ještě jednu. Ale to není vlastně úplně tak akustika. Přece jenom tam jde o to, že tam prostě hrajeme dost i prostě sóla všichni a tohle a hrají prostě sóla na akustickou kytaru. To je úplně jiný hraní, To je úplně jiný hraní. Spíš to musí je trošku postavený asi na rytmice, ale přece jenom člověk chce někdy taky třeba natáhnout nějaký to, nebo prostě aby se mu trošku líp hrálo. I když fakt ta kytara je pohodlná, to zase bych jako kecal, kdybych říkal, že ne. Nicméně jsem našel něco ještě pohodlnějšího. Na to svoje soulování, na to moje soulování. Ale hlavně jako takhle, to druhý, co ukážu, není akustická kytara, jasně. Protože na tu si na sucho jako moc nezahraješ a nedá se ani nazvučit mikrofonem, tohle už jsem zvučil studiím i mikrákem, jako čistě akustické, je to bomba. Takže jo, takže já díky moc za to a jsem absolutně spokojený. Pozdrav do Žamberka a podíváme se teďka ještě na tu druhou akustiku, jo. A pak se podíváme ten rig tvůj jakoby akustický, jo. Ale to je divná kytara, tohle je nějaká, co to je jako? No, to je Fender. Fender. Spomínám mám taky nějakýho Fendera. Fender Acoustasonic Telecaster. Jo, je to prostě takovej hybrid mezi vším možným. Má to tři druhy snímání. Má to elektrický snímač, má to mikrofon a má to piezo. A má to pětipolohový přepínač, kde teda si vždycky v každé poloze to má ještě dva zvuky. A vlastně ty se míchají mezi krajníma polohama tohohle toho poťáku. Jo. Já to můžu vyzkoušet, já mám už jasno, na co normálně hraju, ale můžeme si to tady předvíct. Tohle to by měl být, v téhle poloze by měl být kombinace elektrického snímače a pieza, mám pocit, nebo něčeho druhého, já nevím. Elektrický snímač. Aby to bylo vhodný spíš zapojit do aparátu. Tak, druhá kombinace. Tam se někde uplatňuje ten mikrofon. Ne, to není tahle poloha. Tady v té poloze myslím, že už se bude uplatňovat ten mikrák. Je tam. Yeah.
chtěl bych zdůraznit, že tohle to jsou už strašně jetý struny, takže tady to sám slyším, že ty basové struny jakoby nezvonějí, no. To jako, takže to trošku utrpělo ve srovnání. Aspoň víte, jak je ta kytara český výroby, jaká je skvělá. Ale nicméně tohle jako s tím jsem spokojený. Na to můžeš tahat ty slova. Zvukař taky, mám, no, teďko víceméně jsem si to pořídil, protože je to skoro elektrický krk. Jasně. Jo. A prostě přece jenom my tam u toho Kamila máme dost solových pasáží a už mě z toho bolela ruka. Tak teďko si zase chvilku odpočívám na tomhle tom. Jo, jo. No, zajímavý. Je to celý z mahagonu, což je zase to dřevo, který vlastně mám rád. Jo. No tak jo, tak máme také ty dvě tvoje akustiky a teď se ještě podíváme na vlastně, jaký používáš k tomu aparát a pedalborník. Jo. Mm-hmm. No tak jo, tak teď se dostáváme teda k tomu tvému jako akustickému rigu. Rigu. Výbavičce. Tak začneme tím kombičkem, co tam máš. Tak řekni něco o tom. No já, protože vlastně chci mít to pohodlí a mít všude stejný zvuk, tak nemám rád se spolehat vlastně na ty akustiky na monitory, že jo? Protože to je pokaždé něco jiného a nikdy to není úplně ono. Takže si vlastně vozím sebou svůj monitor v podobě komba. Je to speciální kombo značky Acoustic Image, prostě pro akustické kytary. Má to všechny prostě potřebné funkce, které k akustice potřebuje, jasně, včetně nějakých potlačování zpětné vazby a tohle toho. Má to dokonce dva kanály, takže pokud má člověk dvě akustiky, což jsem taky využíval, jsem vozil ještě nylonku, tak si můžeš nastavit jiný korekce na každém kanálu a mít zapojený vlastně dvě kytary. Vlastně to, co teďka diváci slyšeli, tak to je vlastně přímý výstup z toho. To byl přímý výstup, jakoby linkovej, to, co posílám zvukaři. A ty vlastně to používáš také suchý a máš právě ten pedalbordík, kterým si barvíš. Jako. Mám tam jenom trošku reverbu na tom nastavení. Jo. No a oslým můstkem zkračujeme na pedalbordík, který... Ten je úplně simple. Jsou tady tři krabky. Je tady teda Fishman Aura. Jako simuluje něco? Jo, je to v podstatě simulace. A co to simuluje? Jako akustický náskytary? Akustický různý, když se podíváš, tak tady máš seznam, jaký různý nástroj to v základu prostě simuluje. Nicméně, já si to k tomu jenom lehce přimíchávám. Dlouho jsem to používal úplně bez, jenom jako čistě preamp, přesně tak, protože to má ladičku v sobě, má to kompresor, docela dobrý, a má to třípásmový equalizer. Jo, a teď to tam mám, je to vidět, tady ta tečka, takže já to tam mám, na čtvrtku tam mám nějaký preset, už si nepamatuju, přimíchaný, tady ho mám označený, k tomu přimíchaný direkt vlastně, k tomu direktu. Jo. Tak to je na vstupu hned, zatím je teďko v experimentální fázi krabička Fender Smulder Acoustic OD, což je první overdrive v historii pro akustickou kytaru. Já furt špekuluju, jak si protáhnout ten tón. Jo, aby si fakt mohl trošku jako s tím pohrát u té akustiky. Kompresory se mi neosvědčily úplně, protože ty to zase celý, pokud dosáhnu toho efektu protažení tónu, tak to celý úplně splacatěj, že jo. Takže to nechceš. A tenhle ten overdrive má zase tu výhodu, že má blender, že ty si to přimícháváš k originál signálu. Vytvoříš si tam nějaký zkreslený a vlastně si ho přimíchneš k tomu. Mám samozřejmě namíchaný strašně málo, jo. Když to přimíchám, tak to asi bude už hnus. Pro nějaký experimentátory, nevím, zatím opravdu jsem na to hrál asi třikrát, takže je to ve fázi fakt jako experimentu. No a pak tady mám lehký delay, tohle je vlastně SenseAmp Tech 21 Boost DLA. Je to delay a jmenuje se Boost? No, protože on má boost právě v sobě. Jo, ty si můžeš při sešlápnutý delay rovnou nastavit i boost, okolik se ti to zvedne na sola třeba. Zase to mám nastavený nějaký takový zase zatemněnej trošku a myslím, že i trošku chorusuje. No tak máme elektriky, máme akustiky, máme aparáty, všechno máme za sebou. Tak to vypadá, že
jsme se přichýlili ke konci. Snad se ti to podaří sestříhat do nějakého rozumného času. Ne, ještě se musíme podívat na takový ty tvoje jako srandičky, jako struny. No, to moc nebude. Jo, tak ještě poslední kapitola. Tak se dostáváme k poslední kapitole různých doplňků a vychytávek a tak. Tak nám ukáž, co prostě tak používáš ještě a trsátka, struny a takový věci. No jasně, ke kytarám by bylo asi vhodný říct, co vlastně na ně natahuju. Takže začnu tadyhle z téhle strany. Struny, elixír, preferuju na akustické kytary. Jednoznačně nejlepší, protože mají opravdu výborný zvuk, zvoněj a zvoněj velmi dlouho. Protože tím, jak jsou potahovaný. Tohle jsou fosfor-nikl. Ale tohle jsou fosfor-bronz. Jo. Někteří jsou lidi, kterým to jako vadí, ten povlak. Mně to nevadí, naopak ten pocit, že to klouže, jo, je příjemný. Jo. A ani se mi neděje to, že bych to třeba od trsátka viděl jsem od někoho úplně rozedraný vlastně, jakoby tady pravda, v té části od pravačky. Často bývá. Nechápu, asi prostě hraju jinou technikou, mně se to neděje. A na těch akustických koncertech vlastně to můžu mít natažený půl roku. Jasne. Takže jednoznačně elixír. Asi se budou všichni trochu podivovat, že jenom desítky, protože většinou si dávají minimálně jedenáctky na akustiky, že jo? Ale ono pak, když 2 hodiny prostě tam drhnete a ještě jsou po vás vyžadovaný nějaký sola a podobné věci, tak to fakt nejde. Jako už jsem měl problémy s rukou a šel jsem do těch desítek. Jo, tak tomu se přizpůsobí ta hra, že jo? No. Co se týče elektrických kytar, dlouho jsem hrál na desítky. Nejlepší pocit jsem měl na kytaře s gipsoňáckou menzurou, když se natáhnou desítky, tak to je vlastně ideál. Ona je ta kratší, že jo? Protože jak je kratší menzura, tak ta struna musí být pro stejný vlastně hloubku víc povolená. No, je to úplně optimální, ty desítky. No, kdežto já žádný takový kytary nemám, takže ty desítky se mi zdály taky tvrdý. A pak přišel Ernie Ball se skvělým nápadem udělat 9,5. Takže od té doby, tak jsem úplně, jak když mě vyslyšeli mý modlitby, a od té doby jako nedám dopustit na ty struny, takže hraju výhradně na tyhle ty, co se týče koncertů. Tohle pro mě je takový jako úplně pohodlý, vůbec jako mě to netrápí a hraje se mi volně. Ale když třeba natáčím doma, tak jako desítky taky používám. Jasně. Normálně, na některých kytarách, není problém. A jak ti třeba dlouho vydrží, kolik jim dáváš, tak... Teďko, včera jsem je měnil na tu červenou, protože byli po 4. koncertě a to tak jako je max. Jo. Pro jistotu, aby to neprasklo. Nepraskají mi teda, ale radši 3 až 4 koncerty, to už je prostě měním. Nebo když je něco důležitýho, vyloženě tam nějaký, já nevím, Lucerna Bar nebo Retro, prostě nějaký pražský koncert důležitý. Tak to měním, i když mám samozřejmě záložní kytaru, ale jako nechci vůbec se tomu vystavovat. Co dál? Trsátka. To je nějaká specialitka. To je těžká specialitka, to mám jenom já a ještě jsem tu privilegium poskyt jednomu kamarádovi, nebudu ho jmenovat, ale má je taky, údajně to teďko půjčoval nějakým dalším kytaristům a všichni z toho byli docela hotoví a bavilo je to. Tak uvidíme, jak se k tomu postavíme. No představ si, že tohle je prostě v podstatě knoflík. Aha. To dělá jedna firma, která vyrábí knoflíky. Prostě vše možný, prostě na kabáty, velký, malý a tohle. A protože žena s tím má taky něco dočinění, protože její práce je vlastně, ona je redaktorka jednoho časopisu o výrobních družstvech v České republice, takže jí dávali vzorky taky do časopisu na focení. Říkám, kož, to jsou pěkný knoflíky, tím by se možná jako dalo hrát. No tak takhle to vzniklo, no. Tak ve finále se to dopracovalo do takovýhleho nějakého tvaru s touhletou velipsovitou dírou, což je docela dobrý, protože to trsátko, přestože jakoby klouže, mě to teda nevadí, ale ta díra to tam trošku jakoby... Kompenzuje. No, kompenzuje. Mm-hmm. Jo. Nejsem ten typ, který by to trsátko držel úplně jako pevně, tak aby mu nevypadlo. Nějak s ním pořád jako pracuji, že když člověk hraje ty umělý flažolety, jako potřebuje trochu zastrčit. Jako ohrává se to samozřejmě, což si myslím, že u trsátka, jakože by to mělo být, protože v určitý fázi toho ohrání je vlastně úplně optimální, no, protože ti udělá ty tvoje náběžné hrany, že jo, podle toho sklonu, jak ty hraješ. A je to teda úplně tvrdý trsátko, naprosto. Koukám, že to je hodně tlustý. Je to tlustý, je to nějaká 1,5 až 2, takže absolutně to se ani nehne, ale
já myslím, že fígle je právě v tom, že člověk to trsátko nesmí držet jakoby pevně. Takže musíš ho mít trochu jako volný. Takže i na ty akustiky třeba nepoužívám žádný jiný trsátka. Aha. Je to jenom o tom, jakou silou prostě to držíš a ono se těm strunám přizpůsobuje. Jako vůbec to není potřeba nějaký papír. Jako že mění techniku toho držení. Tak aspoň takhle to mám. Takže já mám prostě tyhle ty svoje signované trsátka. Je to fakt jako nejlepší, co jsem kdy měl. Takže to znamená, že se nedají samozřejmě nikde. Nikde se nedají pořídit. Ani je nenabízíš. A já si mě nenabízím je a jestli mě bude někdo ukecávat, tak se to budu hodně rozmýšlet. Žádný biznis nerozjedeš, který to bys mohl udělat. To. nevím. Uvidíme. No tak v tom má taky prsty moje žena. A v tomhletom má samozřejmě taky prsty moje žena, protože to je Jana, má značku Jana Music. Tak to jsou ty dusítka, jak ona tomu říká. Na struny, že to asi kytaristi budou vidět, jak se to používá, co tady na týto mám. Jo, je to o tom, že je to vlastně, když to člověk takhle posune na ty struny, že skraješ veškerý pazvuky, které by tam mohly nastat, když hraješ nějaký třeba dvouruční techniky nebo cokoliv, nebo když točíš ve studiu a zrovna nehraješ prázdní struny, točíš nějaký solo třeba, tak někdy to ztroskotá na tom, že ti tam zazní zrovna nějaký pazvuk. Samozřejmě člověk by měl mít nad tím kontrolu, měl by umět všechno vytlumit, ale prostě někdy se stane, že ne, a tohle to je jistota. Už jsme ve studiu obazovali ponožku a kdysi cosi, takže tohle je úplně super pomůcka, no. A ty to máš takhle jako zanutým pražcem? Já to mám takhle zanutým pražcem a když jo, jako, tak to takhle posuneš. A má to i vliv za tím nutým pražcem pro tebe? Ale protože nejsem žádný high gain úplně, tak to tam jako, myslím, že vliv nemá. Že to máš spíš k ruce. Jako No. A jsou kytaristi, který neustále jako jedou, že jo, prostě. Jo, hodně střílí. No. A proč vlastně k tomu došlo, že jste jako si vyrobili s ženou? No, protože já jsem si samozřejmě ten originál, nebo prostě, já nevím, jak se to jmenuje ta firma, tyjo. Groove? Něco takový, jo. Gear, no, já fakt teďko nevím. No tak jsem to, protože to neexistovalo, tak jsem si to objednal. No za prostě strašný prachy. To tady ještě, teď už to, myslím, prodávají kytary nebo něco. Ale když to vzniklo, tak to jsem to viděl jenom u těch kytaristů. Říkám, ty jo, to chci, a tak jsem si to objednal. A nevím, jestli to bylo z Ameriky nebo z Anglie, a stálo to úplně nesmysl. Jo. Na vyzkoušení. A tak jsem to ukazoval ženě a říkal, ty jo, tohle to ti ušiju raz, dva, jako to není žádný problém, že jo. No. Tak to prostě jako vyrobila. Pořád to nějak dochytává, teď už to má s tím logem. Takže jako, se to dá pořídit? Dá se to pořídit. Aha. Na Jana Music je shop, janamusic.cz a tam se to dá pořídit. No dobře, tak... Tak to je tady vlastně dusítko. Předposlední pomůcka. No a VD spray, k čemu tak asi může sloužit. Jednak k lubrikaci před hraním a jednak k čištění strun to používám. A používám to i k čištění hmatníku. Vemu kartáček na zuby, ten jsem teda nevzal, ten nejjemnější Curaprox. Jo. No, sundám struny, tohle ten VD spray na to úplně nekompromisně nastříkám. Když jsou tam takový ty nánosy toho bahna. A tím kartáčkem celý ten hmatník vymydlím tím VD sprayem. Jako musím říct, že o tom seším poprvé, jako vůbec nevím, co to je. Je to super, já si normálně před koncertem dělám tohleto. To tady vlastně můžu klidně udělat. Občas si tady dám ještě radši hadřík, abych si zbytečně nezapatlal tu hlavu. Pozor, přátelé, operace. Operace tady. Omega, hele, takhle si dám tohle, jenom si tady nechám vykouknout ten nulák. Jo. Normálně to tam fouknu. Že to jde i do toho nuláku. Aha. Jo. V podstatě to mi takhle stačí. A někdy normálně... A co to teda jako dělá? Jako, že to je jako lubrikant, že to jako... Klouže to jak elixíry. Okay, jakýkoliv struny. To máš rád, jasně. A zároveň to přispívá k čištění, že po koncertě to normálně použiju jako, že klasika, hadřík, jo, nastříkám. Takže ale čistím. Jako normální jako ten... čistidlo strun, bezvadný úplně. A ta věc je na to určená, nebo to je úplně nějaký jiný? Ne, VD spray je původně normálně jako na domácí použití,
na jakýkoliv mazání prostě špatně chodících, já nevím, třeba pantů u dveří, když nebo do zámku to můžeš nastříkat, když ti pořádně neto. Prostě aha, takový univerzální prostě prostředek. Zatuhlý šrouby, matičky, že jo. Že rozpustí to no. Jako čistič a zároveň promazávač. Jo. Takže tam bude nějaký olej asi a nějaký, no, něco tam takový, nějaká chemikálie. No. Ale to, tomu dřevu to nevadí teda. Jako. Já jsem viděl, že i v, jako někdo v Americe, že to používá s tím všechno možný prostě. Někdo už je tak úchylnej, dokonce jsem viděl videa, že to, léčí, že to nabolaví lokty a podobně. Jako. Ne, ale používám to dlouho na to, abych zjistil, jestli to škodí těm hmatníkům nebo ne. Jako vůbec. Ani a koupíš to na každý pumpě a vydrží ti to, pokud to nestratíš. Jo, a ten nulák si prostříkneš, aby projížděl. Aby byla jistota, že to a skutečně to funguje hodně. To poznáš. Pokud máš nějaký problém s tímhle tím, že by ti to při vrácení páky neto, tak tohle to si myslím, že pomůže hodně. Jinak jako kabel ke kytaře, tak na tenhle na ten jeden rig mám tu vysílačku. Tady na ten menší klubový, tam mám šňůru, Spectraflex, no takováhle jakoby k žehličce, šňůra. V pohodě mám i leta. Žádný problém. Jasně. Počkej, ten popruh. Jo, to je největší vychytávka na světě. No tak jo, tak ještě poslední vychytávku, že jo, my jsme... Poslední vychytávka, kterou určitě nikdo nemá. Tak pojď do nás, protože nás. To je opět domácí výroba. Sice jsem se inspiroval, některé firmy dělají pružný řemeny na kytaru. Je to z důvodu toho, aby prostě nedostávalo rameno tak zabrat při těch pevných popruzích. No a protože manželka, jak už jsem říkal, tak vyrábí, šije a vůbec tohle, tak něco tam dělala, najednou tam měla tuhletu gumu krásnou. Tak jsem říkal, hele, tyjo, to by nebylo špatný. Takže jsme vyvinuli první prototyp tohoto. Názorně předvedu. A je to o tom, že ten pás je natolik pružný, že si můžete vlastně během koncertu vlastně regulovat vejšku, jak máte tu kytaru prostě položenou. A když hrajete nějaký prostě odfrk, tak si dáte takhle jako frajer a můžete machrovat, a když budete nějaký těžký part, prostě taky prostě jednoduše takhle a můžete hrát jako akademici a pak zase do rock'n'rollu pěkně. A vypadá to dobře, anebo můžete dělat taky tohle na lidi, že jo? Takže to je poslední vychytávka, kterou teď používám. Ještě to budeme ladit, protože mi se to zdá už měkký moc. Protože když my tam takhle na konci koncertu skáčeme, a se mi ta kytara úplně rozkmitala, nemohl jsem u toho hrát. No. Takže to ještě budeme ladit, ale je to každopádně dobrý nápad a musím říct, že na to rameno je to úplně super, že fakt jako on vlastně ta guma vytlumí veškerý ty otřesy a to je to super. Že tě teda podezřívám, že možná jako ta spodní poloha, jako že ti to tam zabrzďuje ten tvůj pupíček. Nenápadný pupíček. Ten je letošní z koronaviru prostě. No, tak to se dá omluvit. Ale drží, dělá to jich musí. K něčemu to bylo dobrý. Jasně. Tak to bude možná nový produkt do vašeho rodinného. No, přemýšlíme o tom. Ale tam je to trošku o tom, že každý má tu kytaru jinak těžkou, takže musí to vymyslet, aby to bylo štelovatelný, aby to bylo vyvážený, prostě vždycky každá kytara váží jinak, no. Takže to ještě budeme promýšlet. To se mi líbí. No tak jo, tak tím máme všechno už jako hotový tady a jdem to zakončit a rozloučit se s divákama a tak. Výborně. No tak přátelé, máme to za sebou. Já ti teda ještě jednou děkuju za tvůj čas a že jsi nám ukázal svoje taje a kouzla kytaru. A díky moc za pozvání, bylo to fajn. Přátelé, a jdeme na tu soutěž, kterou jsem vám na začátku zapomněl slíbit, ale je tady, jo? Takže soutěž. Přátelé, nebudem to zdržovat, protože to bývá stejně dlouhý. Tak máme tady kabel Vidara. Dobrý, hezký, se stříbrem, hraje jako lusk. Tak tady máme tady modré tričko od dalšího partnera, Jolana. I s plackou, Jolaní. Co tady máme, Máme tady, přátelé, pozdrav od Lee Hooker, struny a elektrickou kytaru. Lee Hooker, česká značka, tady je ta klíčenka, co se dostal i ty.
Pak je tady malý pozdrav ode mě, kapela Gingerhead moje. Máme novou desku, kterou jsme vlastně míchali tady v Sonu. Takže je to trošku propojení. Zároveň teda od studia Sona máte tady tu celou nahrávku. No, pak je tady pozdrav Janíček Pix. Trsátka Janíček, celý sample pack, takže můžete vyzkoušet všechny trsátka, co pan Janíček vyrábí. Tak tady máme pozdrav od Furchů. Už došly všechny trička, tak mi zůstaly jenom podtácek a samolepka. Tak aspoň pár. Tak je tady další pozdrav. Coffee Audio. Mám tady samolepky, ale dostanete ještě tričko, protože jsem ho zapomněl doma. Takže mám ještě doma jedno velký triko. Takže Coffee Audio vyrábí skvělý boxy, jako kytarový i basový. Fakt jsou moc dobrý a hezký. A dokonce teďka udělali i zesilovač. Tak tady mám ještě takhle posledního partnera. Jasná věc, kterou nám poslali do soutěže, přátelé, bezdrátový repráček, abyste si mohli v lese pouštět právě tvoje solový desky. Sony. Takže to je další... Zvířátka rády. Petr pro vás má taky pár dárků. Tak, dostane. To CDčko, to solový, kapela tenkrát ještě G-Bot, dneska už je to. A jak jsem mluvil o té kapele John Dovany, tak my jsme vlastně udělali asi před 4 lety znova CDčko. Nový úplně. Vy jste ho nahráli znovu? Ne, to samý. Nový věci prostě. Nový věci. A mysleli jsme si, že budeme pokračovat, ale nedopadlo to. Ale já myslím, že to stojí za poslech. To je super, to jsou dobrý projekty. No. A pak tady mám. Toto, prosím, je výrobek mojí šikovný ženy. Je to tlumítko nebo dusítko na kytaru. Jo. O tom jsem tady mluvil. A pak jsem tady mluvil o těchto trsátkách. Mých signovaných, takže výherce bude mít možnost si prostě vyzkoušet. Ty máte kvěle rodinný podnik. No, máme rodinný podnik. Paráda. Tak, kytaristi, máte se na co těšit. Takže ještě jednou moc děkujeme všem partnerům, kteří podpořili ten díl a Studiu Sono, který nás podpořil tím, že tady můžeme bejt a natočit to tady na ty super mikráky a všechno. Paráda, děkujeme. Díky. Pozveme na nějaký tvoje, pozveme diváky na tvoje stránky nebo něco, máš ještě tě? Je to jednoduchý, je to www.henich.com. Ty tvoje videa tam jsou? Videa tam úplně nejsou, ale já myslím, že když zadáte Petr Henich YouTube, tak tam... Ty máš svůj YouTube kanál, že jo? Mám, no, takže tam je úplně... nějaký Facebooky taky používají. Facebook tam určitě mě taky všichni. Jo, takže to tady všechno ukážeme. Já vás taky teda pozvu samozřejmě na svoje stránky, můžete se podívat přímo na Kytarová zbrojnice. To vás odkáže na můj web, kde jsou všechny ty díly pěkně pohromadě, i jako formou článků a s fotkama a odkazy na to vybavení a tak, abyste si to nemuseli dohledávat, začít odklikávat a nakupovat. Facebook samozřejmě a Instagram a tady ty sociální sítě, tam taky nějak se něco děje, tak si mě tam můžete odebírat. Samozřejmě tenhle YouTube kanál, že? Tady někde najdete ten čudlík, kde je odběr tohle kanálu. No a kdo třeba jste takový jako velký fanoušek a líbí se vám, co dělám, tak mě můžete i finančně podpořit. Tak vám tady dám odkaz dolů a tam mám svůj Patreon nebo přímý jakoby účet a můžete mi prostě poslat nějakou vyjádření díku. Jo, udělejte to. No, takže pozvali jsme vás, kam jsme mohli. Ještě jednou děkuju tobě. Děkujeme za to, že jste to dokoukali až do konce. No a vidíme se někde příště na nějaký koncertě třeba, snad brzo, že jo? Buďte hlavně v pohodě, žádný stres. Díky moc, mějte se. Čau.